já se jmenuji Pavel, my vám budeme tančit. Zpívat radši ne. Zpívat, tančit. Zpívat ne, ale tančit spíš. Tak. A vy se tím živíte, nebo to děláte při zaměstnání? No, já jsem se s nimi živil a už ne. Už ne, teď se živíte čím? No, podnikám. Podnikáte. Aha, a dámy? To ale mám. Já jsem kadeřnice. Já pomáhám manželovi v podnikání. A já jsem obchodní asistentka v hračkářství. Bude mít drive, nebo lépe řečeno, nasazení i následující číslo. Jsme opět v roce 1981. Ty Standa Hložek se svojí partnou. Strašně baví. Stopli jsme to moc brzo. To není konec. To nevadí, pro mě. Jsme se obávali. Pokračuj dál. Ano, ale tak já třeba jsem chtěl, aby to skončilo už, proto já nevěděl přesně, jestli jde. Pro mě to bylo něco mezi tancem a znásilněním. Ale myslím si, že to není moc dobrý. Tady na tu úroveň to nestačí. Ale ne.